Dobrý den, mé jméno je Matěj Pašek, vítám vás u nového formátu z dílny EDčko, kde si budeme zvát ředitele firem ED Group. Pracujeme třeba jako převážně s generacema mladšíma, kdy vlastně u nás je skoro 70% lidí pod 30 a mají úplně jiné požadavky a úplně jiný systém. A pak je prostě práce, motivace a vzdělávání s nima samozřejmě o něčem jiném. Já tomu říkám AI v praxi a vyvíjíme si ho sami. Nějakých 80% biznesu tady dělalo 8 až 10 partnerů, tak dneska v podstatě 80% biznesu se bude koncentrovat odhadem třeba na 3-4 partnery, jo. Takže dochází tady k poměrně velké konfiguraci. Já bych jako první přivítal Radku Březíkovou z DFMG. Ahoj Radko. Ahoj Matěj. Jako druhého bych přivítal Martina Juříka z firmy Elinks. Ahoj Martine. Čaute, mě. A ahoj. Jako třetího bych přivítal Honzu Nováka, ředitele nákupu z EDčka. Ahoj Honzo. Ahoj, zdravím. Čau. Díky moc, že jste se přidali k tomu pilotnímu dílu a já bych začal rovnou otázkou takovou společnou, kterou budeme říkat na začátku každého tohle formátu. Jak hodnotíte aktuální kvartál pro vlastně skupinu ED Group? Je to první kvartál v novém fiskálu, tak jak vnímáte aktuální stav v trhu? Můžeme začít u Radky. Já jsem si myslela, že jako ženská to pak budu mít jako vždycky přednost, to se úplně nepočítá, ale jasně, tak za DFMG my vlastně v tomhle kvartále to vnímáme víceméně úspěšně, převrací se nám jako zpátky karta. My jsme dělali velké změny posledního jako půl roku a doufám si říct, že jsou vidět. Jsme schopni trochu víc pružně reagovat na poptávky trhu z hlediska kapacit, což nám potom přináší nějakou možnost větší jako regulace, jako nákladů. Takže já vnímám ten první kvartál fiskálního roku 2024 jako úspěšný. Nemáme ho teda ještě úplně uzavřený, ale troufám si říct, že dopadne dobře. A ty změny, když jsi říkal, že jste dělali nějaké změny, tak k tomu, co vás k tomu vedlo? Složitost vlastně loňského roku, protože ten trh za nás minimálně jako v marketingových službách se hodně posouvá. Firmy nemají chuť se uvazovat nějakým jako stálejším úvazkem, což pro nás znamená, že většina prací se přesouvá do projektů a nejsme schopni potom tak dobře plánovat jako kapacity a vlastně reagovat na vývoj výnosů, na náklady, protože pro nás je největší náklad personální, ale převážnou většinu jako nákladů, zhruba 85% máme v personálních nákladech. Takže my musíme být schopni reagovat a vlastně více jsme přizpůsobili strukturu týmu tam, kde si to můžeme dovolit v kombinaci jako interní člověk, kontraktor a externista. A s tím jsme schopni lépe pracovat. Ten model má svoje výhody a nevýhody. V nějaký moment nejsme tak flexibilní, neumíme tak rychle, jako třeba dodat, nevím, pro příklad jako grafický výstup. Z druhé strany jsme schopni pak daleko lépe, ale řídit nákladovost a ziskovost firmy. Super, díky. Martine, jak za vás tenhle kvartál? Dobrý. A tak jak ten poslední byl v režimu plánování a dobíhání toho posledního nebo ukončení toho fiskálu, tak teď jsme měli možnost konečně najet na tu strategii, kterou jsme 9 měsíců cizelovali. Co to znamená? A já jsem zastánce toho, že zákazník už neoceňuje nebo neocení ani v budoucnu nějaká jako velká řešení, kterýma se Elinks v minulosti prezentoval. Takže my jsme 9 měsíců dávali dohromady novou produktovou propozici, dávali jsme dohromady segmentaci zákazníků a k tomu nastavovali obchodní proces. A teď jsme měli možnost ten obchodní proces akcelerovat a nese to první výsledky. A potvrzuje se to, co jsme si do té doby jenom mysleli, to znamená, že zákazníci ocení rychlejší nasazení, menší řešení, pospojovaná z více různých modulů, což je vlastně benefit té naší platformy Element, kterou Elinks před pár lety představil. A teď už to nejsou jenom takové ty řeči ve smyslu, ano, oni to někdy ocení, ale projevuje se to v tom nejdůležitějším, čili ve fakturaci. Takže z pohledu prvního Q to vypadá velmi dobře, až bych řekl
nad rámec toho našeho AOP, kterým se v EDčku vlastně každoročně zabýváme. Ale není to zdaleka u konce. Navážu vlastně na Radku. To, že jsme nastartovali, akcelerovali obchod, tak znamená víc a víc posilovat a těch týmů a schopnost reagovat na zvýšené množství poptávky. A, takže řekl bych, že start super, ale taky to znamená, že si to ještě teďka budeme muset celý rok odpracovat. Takže jestli to chápu správně, tak vy jste jako software house primárně, tak velké jako masivní řešení jsou jako na sestupu a malé subtilní řešení jako řešení lokálního problému je na vzestupu z vaší strany. Tak, kromě toho, co jsem zmínil, tak ten quest se nesl taky v duchu eventu a mě překvapilo, na kolika konferencích přišli zákazníci, kteří ocenili právě to, že říkají, ale my jsme nainvestovali miliony do velkých řešení, proč bychom měli přejít k vám. A oni sami mají požadavek na zeštíhlení. Říkají, ale tohle řešení, které my máme, je pro nás příliš velké, ono nás brzdí, my potřebujeme zrychlit. A teďka nemyslím zlevnit, ale zrychlit ve smyslu toho, proč klikat někde šestkrát, když můžu kliknout jednou, proč by měl práci dělat člověk, když ji může dělat automatizace, robot. A, takže ta poptávka z toho trhu je čím dál silnější. Rozumím, super. Díky moc. A Honzo, jak v EDčku, v ED System, aktuální kvartál? No u nás taky dobrý, takže všechno fajn. Takhle, u nás ten distribuční jakoby biznis je na jednu stranu jako poměrně dost, řekněme, drží se nějaký jako pilířů, které tady prostě jsou roky rokoucí jakoby stejné, řekněme box moving, to znamená mít dobře nastavené jakoby vztahy k řekněme nějaký setup k velkým zákazníkům, k integrátorům, k retailu, na druhou stranu prostě k dodavatelům. Takže řekněme, že ten základ je u nás pořád stejný, ale v poslední době do toho čím dál tím víc dynamicky jako něco zasahuje, jo? Ať už jsou to nějaké vlivy, že začalo to před pár lety covidem, kdy ten distribuční biznis se totálně jako změnil. V podstatě potom nastal po covid období, kde zase tady byly šílené jakoby overstocky, takže zase jsme vybočili z nějakého, jako řekněme, z nějakého kontinuálního jakoby setupu. Dneska, když bych řekl, tak ta doba pořád je jako strašně, strašně jako překvapivě pro mě dynamická, jo. I když na jednu stranu možná si někdo představí, že ta distribuce je jako jednoduchá, někde se něco nakoupí, něco někde jako prodá, není to jako zase tak minimálně na papíře jako složitý, tak do toho v poslední době někdy bohu dík, někdy bohužel vstupuje poměrně dost jako faktorů, které to rozhazují. Jo. V poslední době, co bych zmínil, tak je určitě, a budeme se o tom asi bavit potom dále, nějaké konsolidace na tom trhu, které v podstatě trošku mění ty zajeté koleje, které tady prostě fungovaly x let, jo. Produktově dneska obrovský vzestup některých technologií, bavíme se hodně o serverových věcech napojených na AI, o čemž taky asi budeme mluvit potom dále. Jo. To znamená, z našeho pohledu ta distribuce se dneska vyvíjí poměrně dost dynamicky, co se týče čísel našich. Nějaké jako rychle do toho, jak si pohybujeme, tak nám se meziročně relativně daří v tom kvartále. Relativně znamená nějaký lehký růst. Každopádně, co je pro nás samozřejmě z dlouhodobého hlediska důležité, tak je udržení nějakého produktového, developing nějakého produktového portfolia. A to nemyslím jenom z pohledu hardwareu, ale i z pohledu služeb. To znamená, my jsme hodně energie věnovali v tom, nejenom v tom kvartále, ale dlouhodobě a v tom kvartále opět do developmentu různých projektů, které v rámci EDčka máme, které v podstatě do té, jak jsem říkal, klasické jednoduché distribuce přinášejí nějakou přidanou hodnotu. Jo? Namátkou prostě náš úspěšný projekt software as a service nebo device as a service. Takže za mě jenom velmi krátké hodnocení. Čísla uspokojivá. Když něco nastavíme, tak za 14 dnů se to vždycky objeví něco jiného, co celý ten setup rozhodí, takže se prostě nenudíme a v podstatě v té, řekněme, jednoduché distribuci neustále něco dynamicky řešíme. Super.
Moc děkuji. Já jsem vás poprosil před tímhle kolem, ať si každý připravíte nějaké téma, o kterém bychom se tady dneska bavili, tak abych to kolečko trošku otočil, tak Honzo, prosím tě, jaké téma, s jakým tématem přicházíš? Tak já už jsem to načnul v tom svém předchozím vstupu, tak za mě téma, které tady je a podle mě se jako akceleruje v poslední době, tak je konsolidace jakoby trhu. A teď samozřejmě to, jak to, nebo ten pohled je z různých jakoby úrovní. Jedna věc je samozřejmě, když to zjednoduším, řekněme, menší hráči se slučují a vznikají nějaké větší entity. Druhý pohled samozřejmě je na úrovni jako nějakých country jako celků. To znamená, je tady prostě trh České republiky, trh Slovenské republiky, což samozřejmě v kontextu celé nějaké Evropy je stále velmi, velmi malý trh, takže to je nějaký další pohled, který je dneska minimálně z pohledu vendorů, řekněme, aktuální, nebo my ho vnímáme jako aktuální. A v neposlední řadě vidíme i nějaké konsolidace nebo příležitosti pro nějaké konsolidace z pohledu rozšíření nějakých kompetencí. Jo. Myslím, že kolegové určitě tady mají několik úspěšných příkladů v podstatě nějaké akvizice za účelem rozšíření kompetencí. Takže tohle jsou rozhodně směry, trendy, které si myslím, že v posledních 2-3 letech jako velmi výrazně jako zrychlili. Jo, super, mám zapsáno. Já se jenom projedem si ty 3 témata, ať se pak k tomu můžeme vrátit. Radko, prosím tě, téma, s kterým přicházíš ty? My jsme vlastně diskutovali a dával by nám smysl se podívat na nějaký jako pohled na lidi, jako jak HRový, jak se mění nábor v dnešní době, jak nám lidi reagují na vývoj jako toho trhu, jaké jsou jejich požadavky, ale z druhé strany i potom, jak s těma lidma interně jako pracovat. Tam třeba za nás my hodně narážíme s tím, že pracujeme třeba v DFMG převážně s generacema mladšíma, kdy vlastně u nás je skoro 70% lidí pod 30 a mají úplně jiné požadavky a úplně jiný systém. A pak je prostě práce, motivace a vzdělávání s nima samozřejmě o něčem jiném. Super, moc díky. A Martine, téma tvé? Mně se líbí, jak každý navazuje na to, jak vykopl ten kvartál. No, u nás to souvisí s tím, co jsem zmiňoval, jak zvládnout všechny zakázky s nárůstem lidských zdrojů. To znamená, u nás to téma číslo 1 je zavádění procesního projektového řízení, tak aby nejenom nově nastupující lidi, ale i ti stávající v tom množství zakázek se dokázali rychle zorientovat, ale i v případě toho, že ta zakázka třeba vypadne nebo se zastaví, prolonguje se její dodávka, tak aby nezůstali na místě stát a mohli plynule navazovat na něco dalšího. A máme k tomu jeden takový nástroj. Já tomu říkám AI v praxi, protože opravdu to pohání chytré algoritmy. Vyvíjíme si ho sami, aplikujeme ho sami na sobě a to je téma teďka pro nás. Super. Moc díky. Takže vrátil bych se k tomu původnímu tématu, nebo k tomu prvnímu tématu. Honza tady říkal konsolidace trhu. Někteří hráči se slučují, vznikají nějaké větší celky a tak dále. Jak vlastně na to jako reaguje EDčko? Nebo jak to berete jako z vašeho pohledu, tuhle situaci? Je to jako OK, nebo bylo by lepší, kdyby to zůstalo tak, jak to bylo? Takhle, já určitě jsem zastáncem, jako aby asi nestalo nic na stejném místě a vždycky lepší se jako hýbat dopředu, i když to třeba nevždycky jako je úplně jako nahoru, někde to je dolů, ale tak někde se otočí a jdeš zase nahoru, ale pořád jdeš prostě dopředu. Jo. Takže takhle, za mě, nebo ten můj pohled, nebo řekněme pohled ERE systému, my stále tady vnímáme dvě silné v podstatě struktury zákazníků. Jo, dneska jedna struktura zákazníků, řekněme, nazveme to konzumnový biznis, to jsou onlineny nebo e-taily, řekněme retaily, kamenné prodejny. Všichni známe Alza, Datart, Nike na Slovensku a tak dále. To znamená, to je nějaký jeden silný stream, kde teda v poslední době dochází a bude docházet k nějakým konsolidacím. Je tady samozřejmě otázka toho, kam až to povede, protože třeba z toho našeho jako pohledu, kdy v podstatě nějakých 80% biznisu tady 6, 7, 8 let zpátky
dělalo 8 až 10 partnerů, tak dneska v podstatě 80% biznesu se bude koncentrovat od příštího roku odhadem třeba na 3-4 partnery, jo. Takže dochází tady poměrně tak velké koncentraci. Ta největší změna se vlastně stává, myslím, že na Slovensku nebo lomeno v Česku, že vlastně Electrovor, který se pár let zpátky spojil s Nikou, že jo, nebo jako Nike koupil Electrovor, tak aktuálně spadá. Tady kůzy, že jo, dvou velkých subjektů, v Česku Datart, Electrovor, na Slovensku Nike a slovenský Datart, Electrospet, takže tady vzniká jeden ze uvozovkách 4 jako subjektů nebo 4 prodejních entit, tady vzniká I2 v tuto chvíli. Takže tohle je samozřejmě nějaká změna na tom trhu. Co to přináší? No, na jednu stranu samozřejmě to přináší pro nás, řekněme, nějaké nové příležitosti, protože samozřejmě nějaký management toho zákazníka a řekněme nějaký biznisový potenciál toho zákazníka roste, jeho objem prostě roste. Na druhou stranu samozřejmě přirozeně roste i jeho nějaká vyjednávací schopnost, což samozřejmě v kontextu té distribuce, když tam jsme exkluzivní distributor, bohužel, tak samozřejmě někdy přináší takové jako ne úplně komfortní situace, co se týče třeba maržového nějaké struktury. Takže na jednu stranu samozřejmě to příležitost je v kontextu nějakých, například uvedu to na příkladu nějakého nového produktu. Jo. Dneska extrémně zajímavé produkty, populární produkty, chytré prsteny, ultrahuman asi možná něco vám bude říkat. My v podstatě tady dneska pracujeme na dalších dvou značkách, to už můžu říct, podepsané to je, takže je to v pohodě. Pracujeme, nebo takhle, kdy to jde do vysílání? To se domluvíme po vysílání. Okay. Po nahrávání. Ok, jestli to nebude zítra, tak je to v pohodě. Nebudu končit. Ne, v pohodě. Každopádně, co jsem to chtěl říct, je, že tady na tomhle se třeba ukazuje to, že v podstatě ten, já se teda omlouvám, já se tady koupil nějaké hračky od syna, něco mi tady začalo houkat, tak doufám, že to myslíš. Mám to tady, chodám mi tady něco pod stolem. V podstatě na tom se ukazuje, že ten jeden silný subjekt je pro nás mnohem lépe, řekněme, uchopitelný tady s tímhle novým produktem. Jo. V podstatě, jasně, když to zjednoduším, historicky, kdybychom tenhle jeden produkt chtěli, řekněme, úspěšně etablovat na trh, jako nový produkt, tak v podstatě by tam zatím bylo x jednání, x různých partnerů, x různých přístupů, jo, nějaká možná, řekněme, odtažitost k nějakým novinkám. Dneska tady v podstatě se to zjednuší v tom, že jednáš s nějakým menším setem partnerů a ten potom případný jakoby úspěch je, pokud se domluvíš na té spolupráci, je rozhodně pravděpodobnější. Takže například tohle je, má to své výhody i nevýhody. A ta druhá skupina, o které jsem mluvil, tak jsou systémoví integrátoři. Tam taky dochází k poměrně systémoví integrátoři, v podstatě SMB business, enterprise business. Tam dochází v poslední době taky k nějaké globalizaci, řekněme, k akvizicím, řekněme, těch velkých kluků, kteří akvírují ty menší. Takže i tady, primárně, ale tady asi ten důvod je trošku jiný, tady se bavíme o nějaké jako koncentraci kompetencí, koncentraci specializací v různých oblastech. Takže opět zase přináší to, tady bych řekl, že to přináší velmi významné příležitosti v nasazování value-add řešení u partnerů. Protože v podstatě ten zákazník se dostává potom, nebo ten partner, za Shopify teda zákazník, reseller se dostává, nebo je schopný díky nějakým svým interním kapacitám integrovat nějaké pokročilejší řešení. Super, díky moc. Já bych to nechtěl mít jako úplně jako panelovou diskuzi, že mluvíte jako jeden postupně, ale rád bych tu diskuzi jak trošku rozproudil, tak já do toho jako něco hodím. Radko, jak je to jako z pohledu marketingu? Jo? Když tady vezmeme, že se slučují v podstatě 4 brandy retailových provozoven do jedné, je to lepší jako držet je zvlášť na těch trzích, anebo je lepší mít jako jednu velkou značku? Jo? My dneska jako nevíme, co se s něma stane, jestli budou jako pracovat odděleně, anebo se do budoucna spojí. A pak navazuji třeba na Martina, protože ten to bude znát jako nejvíc té technologické stránky. Když se spojují 3 velké, nebo v podstatě 2 velké subjekty, tak to jako technologicky, když jedou na jiných systémech. Jo? Někdo může jít na SAPu, druhý jede na, jestli to řeknu správně, na Visionu od Microsoftu třeba, tak jak se to jako řeší technologicky? Jo? Že si můžeme nejdřív třeba marketingově to vzít. Podle mě, jenom jestli můžu do toho skočit, tak podle mě je to jednoduchý. DFM Games pracuje celou strategii marketingovou, takže to je vyřešeno. V ideálním případě, že jo? A Elink zařídí sloučení jako přes konektory. Integruje systémy, jasně. Takže víme, kde tenhle ten díl pošleme jako v prvním mailu. No, to je
Přesně to, Honza, ale trefil řepíček na hlavičku v tom, že vlastně já ti tu odpověď, Matěj, takhle jako z placu dát neumím, to nejde. Musíme se rozhodovat na základě toho, jestli mají stejnou cílovou skupinu, jestli to dává jako smysl propojit ten brand, jestli bude jako výrazně silnější a na to tu odpověď dá strategie. Takže měl Honza fakt jako pravdu, že bez toho důkladnějšího prozkoumání trhu a těch samotných subjektů je to teďka jenom jako názorově asi ne úplně jako dobrý jako směr tam jako dávat nějaký výsledek. Jako za mě jsou jako retaily, které fungují i odděleně a ty značky menší jsou daleko silnější, protože jsou prostě postavené na těch individuálních záležitostech, které drží. A z druhé strany vidím jako velmi dobrou konsolidaci brandu, která, nevím, třeba Datartu a rozšíření o prodejny HP Troniku přinesla jako velmi zajímavé jako výsledky. Takže je to úhel pohledu. A měla by dát odpověď ta strategie, měl Honza pravdu. Já to chápu, já vím, že HP Tronic v tomhle má jako zkušenosti s tím, že třeba zrovna v Ostravě, v Avionu, tak je prodejna Datartu a vlastně přes uličku naproti mají prodejnu ETA, vlastně značku, kterou oni provozují, ale zároveň v tom stejném obchodním centru je vlastně o 300 metrů vedle je prodejna Electroworld, ultra velká, no, a vlastně oni to řešení, jako taky jsem sám jako zvědavej, kde to posune. Myslím, že nejvíc, v tom nejhorším případě jako nejvíc ztratní budou jako provozovatele obchodních center. Protože myslím, že mnohdy se tam jako střetávali na jednom místě a přijdou teď komu jednoho, asi v podstatě o jednoho zákazníka. Je to možný, no. A jak to je vlastně technologicky, Martine? Je to vůbec jako reálné, když se jako akvírujou takhle velké firmy navzájem, jako to propojit nebo spojit v jedno? No, ne, že je to reálné, to je nutné. A mnohdy jako zvítězí brute force, to znamená opravdu silnější přetlačí slabšího a řekne, ale tohle je naše procesní schéma a podle tohohle od zítřka jedete. Já to teďka záměrně extremizuju, ale jsou případy, kdy opravdu došlo ke slučování. Já sám jsem toho byl svědkem minulosti, když T-Mobile se slučoval s GTS-kou a podobně před x lety, tak prostě jelo se podle nastavení T-Mobile, jakožto silnějšího partnera. Ale spíš se pojďme bavit o tom, jak by to mělo být správně. A ono to všechno vychází z té procesní struktury, z toho procesního nastavení. Prostě pojďme si říct, co nám funguje a převzít to, komu to funguje lépe. A pak je možné samozřejmě buď to prointegrovat nebo nahradit, ale potřebuješ vědět, co chceš čím nahradit a jaký má být výstup. Dneska v době té technologie, kdy jsme schopni jednotlivé nástroje propojit skrz API, tak není nutné ani nahrazovat jeden systém druhým, ale co je potřeba udělat, tak je vždycky nadefinovat ten proces a dosáhnout toho výsledku. Takže tohle je odpověď na to, jestli ano nebo ne. Takhle bych k tomu přistupoval a konec konců nás to čeká uvnitř EDčka, uvnitř Elinksu. Naše SIKO dřív nebo později stejně bude nahrazeno, takže budeme se bavit o tom též tady u nás. Takže základem je jako velice dobrá a hloubková analýza toho stávajícího stavu. Čeho potřebuju dosáhnout? Ne, čeho potřebuju dosáhnout a jak toho můžu dosáhnout v té nové technologii. Okay. Ne, jak jsem to dělal v té staré, ale jak to můžu nahradit prostřednictvím té nové. Jenom tím, že jsme jako všichni ze skupiny, tak asi víme, co se u nás děje a asi u vás v Elinksu taky jako dochází nějaké jako konsolidace, nebo vlastně pod Elinks patří jako x dceřiných firem, tam je v procesu, že jo, nějaká jako konsolidace zeštíhlení toho procesu. Ano, vychází to z toho, že každá z těch firem produkuje něco. A já záměrně říkám něco, protože bylo dost těžké identifikovat, co to vlastně je. Jestli je to ERP, jestli je to warehouse management, jestli je to výrobní MES systém. A nikde to nebylo zaznačeno. Neexistovalo nic jako produktový katalog, produktová propozice. Hodně se o tom mluvilo, ale upřímně nikdo se v tom moc neorientoval. A takže první dochází ke konsolidaci toho produktového portfolia. No a s tím souvisí ale to, co se s tím produktem potom děje, a to je prodej, obchod, obchodní proces. Každá z těch firm má své obchodní oddělení, nějak k tomu obchodu přistupovali a
za mě nepříliš dobře. Řekl bych, že to byl velmi oportunistický prodej, prostě něco se mi podařilo prodat, tak jsem to zkusil zopakovat, ale nebyla zatím žádná hlubší logika. Takže k té konsolidaci dochází z pohledu toho, co se bude prodávat, jak se to bude prodávat, a terciálním dopadem je, co se bude vyrábět dál. Protože mnohdy docházelo k tomu, že tatáž věc se vyrobila třikrát, čtyřikrát. Inventura, nějaký modul ve skladovém systému a proces příjmu byl řešený v retailu nějak, v jiném odvětví nějak, ale pořád se to prezentovalo jako warehouse management. A já tomu říkám jako neefektivita, protože proč bychom měli ve více lidech nebo v více týmech vyrábět to tež, když to může vyrábět pod nějakou konsolidovanou vývojovou roadmapou. A každý jako každý může vyrábět jinou tu část. Když to bude mít stejný technologický standard podle stejných principů, tak si navzájem můžeme ušetřit spoustu času, peněz a všechno to sjednotit pod nějaký jeden obchodní standard, který de facto v tom softwaru nebo v tom softwarovém světě je, není moc způsobu, jak ten software prodávat v závislosti na povaze toho softwaru. No a Honza tady zmiňoval SaaS. A SaaSové produkty se prodávají úplně jinak, než se budou prodávat větší řešení a řekněme do B2B segmentu, typu výroba, typu sklady a podobně. Takže to je myšleno tou konsolidací na straně Elinxu, tak aby se zrychlila výroba, aby se vyrábělo jednou podle stejných principů, prodávalo se to podle předem spočítaných vertikál a tím se ušetřilo nejen na lidských zdrojích, ale hlavně i na financích. Super, díky moc. A navázal si rovnou na téma odradky, což jsou jako lidské zdroje. A ten první, co jsem se tady jako k tomu zapsal, bylo, že jak se mění nábor lidí. No, protože ta nezaměstnanost v Česku je na nízké úrovni, vlastně. Mnozí říkají, že ten trh je jako přehrátý. Jak se to mění jako v rámci vašich firm? Tak odradky. Klidně můžu reagovat já. Já už to třeba vnímám jako odlišně. Já mám jako dojem, že třeba před rokem, když se vypsali výběrko na docela důležitou pozici, tak se přihlásila tak leda uklízečka. Ale v dnešní době to vnímám jako trochu odlišně. Vnímám velký rozdíl mezi třeba Prahou a Zlínem u nás, vlastně dvouma místama, kde figurujeme jako hlavně, kde v Praze už není problém sehnat i velmi zajímavé jako životopisy nebo velmi zajímavé lidi, seniorní lidi. Samozřejmě jsou daleko dražší než ty, který máme vevnitř, ale ta nabídka už tam je. Zlín je o trochu víc jako pozadějíc v tomhletom, nebo ta vůbec jako ten HR trh je samozřejmě menší a nehledají se tam třeba seniorní lidé takhle jednoduše, ba naopak tam je jediná cesta si je vychovat a víc s nima jako spolupracovat, což pro agenturu je docela bych na dlouhou trátě většinou. Ty lidi potom ještě mají tendence si vyzkoušet práci u klienta, když si je vychováte, ale vnímám už tam jako vývoj, že v tuhle chvíli jako ty zajímavé lidi dokážeme najít. Je otázka, že samozřejmě oni požadují jako dobré jméno firmy, dobré jméno značky, chtějí vidět vizi. Na vizi se vás před 3 lety na pohovoru nikdo nezeptal, jakou vizi má vaše firma, a musím říct, že to je třeba věc, na kterou narážíme poslední dobou daleko častěji, a je to i ta změna toho, že vlastně ty mladší generace opravdu zajímá smysl toho, co dělají, a chtějí někam jako růst a chtějí někam jako stoupat, a je to hodně, hodně jako důležité jako téma jejich. Jako jo. Už je určitě nenaberete jenom na peníze nebo na něco jako podobného. Neříkám, že to pro ně není podstatné, to zase oni si umí velmi dobře říct, ale z druhé strany ten velmi důležitý argument je třeba jméno firmy a směřování té firmy do budoucna. A já třeba vnímám to, že minimálně ten marketingový trh v těch větších městech se víc otevřel a lidé hledají větší stabilitu a jistotu, protože se to hodně hýbe. A tím, že třeba Dofimago už je přece jenom větší subjekt, nebo velký, z pohledu jako marketingu určitě, a možná pro ně jako stabilnější, tak já tady jako tenhle vývoj jako vidím tady v tomhle tomu, že opravdu před 2 lety, když jste hledal stratega, tak bez šance.
jako úplně bez šance, nepřišlo nic, i když jsme hledali, nebyl vlastně zajímavý životopis, jedině přetáhnout z konkurenční firmy člověka, kterého jste osobně znal a měl jste nějakou jako vazbu, ale teďka už přichází jako zajímavé jako životopisy i sami od sebe, takže to vnímám jako posun velký. Nevím, jestli to tak vidí i kluci. Jo, to se taky zeptám, ale ti lidi se jako z ničeho nic jako objevili, jako 2 roky potom? Já nevím, já mám dojem, že jako minimálně z marketingového hlediska jako se ukončily nějaké menší agentury, nebo mají takový jako nestabilní příjem a pak samozřejmě nejsou pro toho zaměstnance nebo pro toho člověka jako z dlouhodobého hlediska jako řešení. A pak si fakt myslím, že se hodně posouvá to povědomí o té značce té firmy a že ty lidi přechází, pokud třeba máte jako úspěšný rok a vyhrajete ceny, tak se to v tom jako minimálně u nás jako v té marketingové oblasti jako podle mě jako dost ukáže, jo, jakože je o vás slyšet, je vás vidět a potom jste jako zajímavý zaměstnavatel pro ty lidi. Jak to máte vy, kluci? Jo, já se zeptám, jako sice my jsme v jedné skupině, ale třeba tohle nevím. Jako když se řekne třeba u nás konkurent jako v té distribuci, tak je to prostě 5 firem. Já se tam, kolik je to takhle jako z vašeho pohledu jako DFMG? Jo, tak to... To takhle nějak jako kvantifikovat? Nebo... Rozumím. Jako my samozřejmě to povědomí o tom trhu jako máme, ale jsou tady prostě velké síťové agentury jako Publicis, VMC Grey a další, kde prostě my třeba z hlediska velikosti vůbec nemůžeme konkurovat. Z druhé strany můžeme ale konkurovat nějakou kreativou, můžeme konkurovat třeba specifickou znalostí jako nějakého jako oboru, odvětví, nějaké zajímavé jako casey. Pak jsou ale třeba jako fakt jako místní agentury, kde si myslím, že do velikosti nás tak možná ohrožuje jako H1. A pak je otázka jako specializovaných jako agentur, které buď mají mezinárodní účast nebo nemají. To, co si myslím, že nás jako možná může limitovat, ale je to fakt jako úhel pohledu, protože pak je to, kam jako směřuješ ten obchod a kde to jako hledáš, je to, že nemáme jako zahraniční majetkovou účast. A teď nic proti EDčku, ale pokud vlastně máš jako síťovou agenturu, kde můžeš i těm lidem nabídnout třeba nějakou stáž v zahraničí a podobně, tak si zajímavý nejenom z pohledu HRu, ale třeba z pohledu jako různých zkušeností z různých trhů pro větší firmy. Ale na tohle zatím my až tak jako nenarážíme, musím říct. Asi jako jdeme do nějakých jiných jako zakázek. A to, co nás jako může odlišit, tak je pro příklad třeba Advolution, jako specializovaná nebo specializovaná mediální agentura, která má v tuhle chvíli unikátní produkt a otevírá nám docela jako trh z hlediska jako obchodu. A z hlediska lidí je to pro ně jako zajímavá záležitost, do které chtějí vidět. Okay. Zajímavý. Tak, jak to teda máte vy, kluci, jestli jako Já to podepíšu. 2 věci, které ve mně rezonují, co říkala Radka, vize. To je něco, co urve i člověka, který by o vás v žádném případě neuvažoval. Shodou okolností já v tom týmu a za ten poslední rok jsem hajroval 6 nových lidí do mého týmu, do managementu. 2 z nich by o Elinxu vůbec neuvažovali. A ve výsledku ten poslední, který přišel, tak je CEO v bývalé v jiné firmě a ten přišel na kafe jenom proto, aby si ověřil ten příběh, že jsme banda 100 garážových vývojářů a odcházel s tím, že by se chtěl domluvit na podmínkách, že ho to teda zaujalo a chce jednat. A chce nám pomoct a chce pomoct dosáhnout té vize. Na druhou stranu a zažil jsem i pohovor, kdy ten člověk řekl, tohle je pro mě příliš ambiciozní. A tohodle se bojím a to je taky dobře, protože jsme si ušetřili obrovské množství práce. Ale ta vize kromě toho ještě pomáhá i v tom obchodě. A souvisí to i s tím, co říkala Radka v rámci Advolutionu a speciálního produktu. To je vlastně důvod, proč my sprintujeme k tomu, abychom měli vlastní AI projektový nástroj. On je to dobrý otvírák.
nejenom pro ty zákazníky, ale i pro ty nováčky, respektive pro ty nově hajrované lidi, protože se nebojíte vyvíjet moderní věci, nebojíte se prodávat ty moderní věci v kombinaci s tím, řekněme, starším produktovým portfoliem, ale nebojíte se posouvat, nebojíte se měnit. Takže kombinace vize a kombinace sexy produktů tak je atraktivní nejenom při tom náboru, ale i potom v tom obchodě. Takže high five, podepisuju. To je fakt zajímavý, no, jako zeptat se, že by se někdo na pohovoru, když jsem jako hajroval lidi tady do Erička, tak asi se mi nikdo nezeptal na vizi, no. Jak to máš, Honzo, ty? Tak já už jsem delší dobu nehajroval, respektive osobně jsem u toho nebyl, ale jako historicky, což bylo asi před tou dobou, možná to jako je ten řekněme nějaký doba předcovidová, tak si pamatuju, že jako jsem byl rád, když ten člověk přišel na pohovor a věděl, co je Erečko, jako to, co děláme. Jo. Takže je určitě pozitivní, že ta doba jako se mění. Takhle za mě téma, které je prostě nějaký a který jako nějak se snažím přenášet pak na ten middle management, na ty lidi, kteří právě pak jako ty týmy si třeba staví, tak je nějaký jako zdravý mix mezi, řekněme, jak to teď říct, nějakou senioritou, která samozřejmě často je jako spojena s nějakým věkem a prostě tou mladou krví a nějakým jako drivem a aktivitou. No. Tohle je prostě podle mě taky velké téma. Ono to pak samozřejmě trošku souvisí s tím, co Radka ťukla. Jo. Řekněme, obecně bych řekl, že aspoň teda takhle to mám navnímané, řekněme, že ta generace mladá XZ, jakákoliv, řekněme, možná vyznává trošku jiné jako hodnoty v té práci. Jak řekla Radka, není to jenom asi o platu, ale je to i o nějakých jako dalších věcech. A teďka v podstatě, jak namixovat správně ten tým, jo, aby fungoval. Jako, určitě si myslím, že nemůže fungovat jenom jedna strana nebo dvě. Musí to být prostě vyvážená kombinace. A my se o to vedečku snažíme, někde úspěšně, někde méně, ale tohle si myslím, že je rozhodně jako nějaká správná cesta. Jo. A teda zaujala mě ještě jedna věc. No, zaujala. Napsal jsem si to tady a musím to zjistit. Radka říkala, že mají věkový průměr pod 30 ve firmě. Teda mě by zajímalo, kolik máme... 70%. Já už ho zvyšuju teda, tak nevím. Matěj, ty myslím taky. Já vždycky říkám jako for na jakékoliv přednášce, třeba na značku jako zaměstnavatele, že jsem u nás ve firmě nejstarší. Není to úplně pravda, ale jako rozhodně jako lížu ten vrchol věkovej. Jo? A jako rozhodně, Honzo, podepisuju to, co jako říkáš, ty lidi prostě mají tak jako jiné požadavky. Ale není to otázka jenom jako náboru, ale potom všeobecně jako komunikace, prostě podání informací, míry jako otevřenosti v té firmě, vůbec jako nějakého, jako to, co třeba já vnímám, tak mají výrazně jako posunutou hodnotu svého času. A nejsou jako ochotní za ní jít, ale nechápejte to tak, že by nechtěli pracovat, nebo že by jako nechtěli někdy jako zabrat víc, když je potřeba, ale musí vědět, že je to omezené. Jo? Já mám dojem, že já jsem byla určitě ten vůl, kdy dostal jako úkol a dřel, dokud ho jako nedodělal, tak ty lidi buď musí mít obrovský smysl toho, proč to dělají, musí vědět, že je to jenom nárazová záležitost a rozhodně nepojedou na 12 hodin denně, jako každý den nepojedou. Je pravda, že v neděli většinou večer tam moc online kolegu nevidím, no. Ale tomu mě pomáhá. Říkám, pardon, jenom, že jim pak ale jako záleží na tom výstupu, jo, takže oni jsou jako ochotni zabrat. To vůbec jako nesnižuju a nechci říct, že jako nepracují, ale mají to jako jinak poskládané. Já jsem ti do něčeho, Martin, neskočila, to jsem nechtěla. Ne, já jenom jsem chtěl doplnit, že mě k tomu úspěšnému hiringu pomohlo to, že já jsem předtím, než jsem otevřel pozici, tak měl poměrně detailně až na rok dopředu rozpracováno, co od toho člověka očekávám, jaký má být výstup. A vlastně už v průběhu výběrového řízení jsme tady tohle spolu diskutovali. Takže on opravdu předtím, než nastoupil, tak věděl, do čeho jde, co se od něho očekává první půl rok na konci roku a dostal to v podobě velmi srozumitelné A4 a po měsíci a po kvartále se vždycky ptám, ale jak moc jsem ti při tom výběrku lhal, jak moc se ta realita liší od toho, co jsem ti dal do té reklamní kampaně. A ten feedback je takový, že skoro vůbec.
Takže to mě pod, jako, i ujišťuje v tom, že mít tu vizi, vědět, čeho chci dosáhnout, tak to může být klíčem. Ale neříkám, že to platí cross obory. Takhle to prostě funguje mně teď v rámci Linksu. Takže ty jsi vlastně rozdal KPIčka ještě před nástupem. Jakoby, jako definici KPIček před nástupem. Ano. Tak. Já mám možná jeden dotaz jako takhle na kolegy jako do diskuze. Že jo, no, pohovor, OK, jednokolovej, dvoukolovej, tříkolovej, je to nějak omezené časem, takže s tím člověkem stravíš 3 hodiny. No. Samozřejmě jako mám zkušenosti prostě, ten člověk může ti připadat jako skvělej, že jo, na tom pohovoru a pak prostě a nezjistíš to prostě za měsíc, za 2, že jo. Zjistíš to prostě za 3, za 6 měsíců, že to prostě jako nebyla úplně trefa jako do černého. Tak máte vy nějaký hack na tohle, jako jak tohle odhalit? Hele, jestli můžu teda reagovat já, tak my samozřejmě to neděláme na všechny pozice, to nejde, ale my jako testujeme lidi vlastně takovým jako komplexním psychologickým jako testem. Výhoda toho je, že i když toho člověka jako nenabereme, tak on vlastně si o ten výstup může přijít jako říct a dostane docela jako zajímavý elaborát sám o sobě, kde má jako silnou stránku, na čem pracovat, co je pro něho jako takové to gro, na čem třeba i třeba stavět tu svoji práci nebo kariéru. A děláme to jenom u jako významných pozic typu třeba management, kde fakt jako nemá šanci na tým lídrovi ho příliš často jako měnit. A na pozici accounta, který přichází do styku jako s klientem. A musím říct, že tohle přesně, o čem mluvíš, se úplně jako suprově tady v těch profilech jako podepisuje, že vlastně ten profil ti přesně řekne, kde je slabina, kde není slabina. My máme teda ještě navíc jako otestované vlastně všechny lidi v managementu a v těch jako výkonných funkcích, v těch vyšších. Takže ten psycholog je potom schopný i říct, jestli se ten člověk tobě hodí. Jo, nebo na co si ty máš dát pozor, jo. Třeba já jsem hrozně rychlá v komunikaci a chrlím ty věci a informace a mám pocit, že jsem to řekla, pak jsem nedůtklivá, když to jako nedostanu. Jako skoro každá žena, já chápu, ale já ještě jako výraznějíc někdy asi. A třeba ta paní psycholožka mě vyloženě, Radko, tady si musíš zpomalit, musíš si dát jako pozor tomuhle člověku, je potřeba to říct 3x a ještě napsat, ale pak dostaneš ten výstup, který chceš. Jo, pro příklad, jo, že mě to pak třeba i hodně jako usnadňuje tu komunikaci s tím člověkem jako na začátku a musím říct, že mě vždycky jako hrozně znejistila u typů, které se mně líbily. A ona mi dala ten profil, který fakt jako nezapadal. A 2x jsem ji neposlechla. A 2x se to nevyplatilo. Že pak se vlastně nalil hrozně moc času do toho člověka. Jo, a on někde šel buď na konci zkušebky, nebo třeba po 6 měsících, nebo ty jsi přišla na to, že už s ním jako nechceš spolupracovat, že to jako nedává význam. Takže kdybys chtěl, mohu dát doporučení, jsou velmi dobří. A podle mě nejsou až tak drazí, jako jo, že vlastně ten jeden test stojí řádově 1000, ale jako z toho dlouhodobého pohledu ti prostě ušetří strašně moc času. Samozřejmě nedává smysl testovat juniora nebo nějakého jako specialistu, ale jako na ty významné pozice jako si zatím stojím, že to je jak na zaplacení. Ok, díky. Já to možná dokumím. Ty jsi nechala otestovat i jako stávající management? Takhle, u nás to nechali, nevím, jestli si je pamatujete, ale udělat úplně na začátku Honza s Martinem. Možná chtěli zvýšit tenkrát hodnotu prý, protože ta hodně stála jako na lidech. Já jsem to měla třeba jako při náboru, když mě tenkrát nabírali, tak jako povinnost, jako musíš to absolvovat, jinak tě nevezmem. A mě to samotnou zajímalo, to zase jako nemůžu říct, že ne, je to taková jako výzva, co ten psycholog vidí, nevidí. A je to fakt jako celokomplexní jako test osobnosti jako člověka. A musím říct, v tuhle chvíli máme otestovaný celý management a i když třeba se rozhodujeme o tom, já nevím, jo, určitě to znáte, máte člověka, se kterým pracujete 6 let dlouho a on se dostane do nějaké fáze jako vyhoření nebo něčeho, tak vlastně tu psycholožku používáme i jako kauče ve výjimečných situacích a hodně nám jako pomáhá v tom, že jsme třeba loni nepřišli fakt jako o klíčového člověka, o kterého bych jako nechtěla přijít. A jsme pak schopni i třeba někdy přeskládat tu pozici trochu,
aby to tomu člověku jako vyhovovalo a aby prostě měl pocit, že se jako posouvá a motivovalo. Ale tohle třeba se mi jako fakt jako osvědčilo obrovsky a jako investice, kdy prostě ona fakt jako dokáže potom ušetřit strašně moc času. A říkám, jsem tvrdohlavá, takže dvakrát jsem neposlechla a musela jsem jí pak volat, že se omlouvám, že měla pravdu. Ale i takhle, ona když vám otestuje ty lidi třeba na začátku a vy s těma lidma potom pracujete a mně se třeba některé věci nezdají, tak po roce, po dvou ten člověk už nic neschová a musím říct, že se jako neplete. Že ty věci jako fakt jako vidí, jo? Takže jako má pravdu. Je to fakt jako zajímavé, co dokáže jako ten člověk, který se tím zabývá, jako odhalit. To je zajímavý přístup. Nevím, jsem Dobrou do hlavy, jestli se to vyplatí. Nás taky jako vedení testovali, pokud si pamatuju, před pár lety a všichni pozitivní, takže dobrý. Ne, otázka, jako otestovat anebo potom s tím jako pracovat, jo? Že když pak jako by si vem si, že podle tvého nějakého jako testu by ti fakt jako třeba blízkého podřízeného ona dokázala napasovat na to, jestli spolu budete jako jednoduše komunikovat nebo ne, jo? Už mi víckrát dala prostě vykřičník, že mě jako na to upozorňuje, že tady budu mít problém a musím jako potvrdit, že jako já jsem tvrdohlava, takže jsem si říkala, jako, že tohle jako zvládnu. Ne. Jo, jako takové to sladění s těma lidma v okolí si myslím, že je jako hodně důležité. Ale z druhé strany, je to náklad, rozhodně se vyplatí v momentě, když hledáš jako tým líderskou pozici nebo pozici třeba v rámci jako account manažera, kterého nechceš měnit vůči klientům, jo, protože tak ohrožuješ ten vztah, tak abys to jako neriskovala, abys o klienta nepřišla a neříkám, že máme potenciál a vůbec jako finance na to jako testovat jako celou firmu, to samozřejmě nemáme, ale u těch klíčových pozic myslím, že 100% se to vrací. Zajímavý. A jak vlastně vzděláváte zaměstnance aktuálně? Protože říká, že seniorní nebo juniory jako OK, já se jako seženem, seniorní už dneska taky, ale ten senior mnohdy říká, že si jako pěstujete ty seniory, když to řeknu takhle jako na placato. Tak jak vlastně ve firmách vzděláváte jako všichni, jak se věnujete vzdělávání zaměstnanců nebo z těch stávajících lidí, kteří jsou pro vás klíčoví? Kdokoliv. Já bych vám asi dala příklad, ať jako nemluvím pořád, jako, takže... Tak třeba Honzo. Tak já možná vezmu na Elix. A v tom IT to sebevzdělávání je vlastně nezbytností, protože tam pokud nedržíte krok s tou technologií, tak už na ní mnohdy nenaskočíte. To znamená, u nás... proběhl teďka v posledním kvé hodnotící pohovor prakticky s každým zaměstnancem a 90% všech vývojářů se sebevzdělává samo. A netušil jsem vlastně do toho posledního kvé, kolik různých hobbies a Elinx má. Takže kromě toho, že teda se vzdělávají a sebevzdělávají v rámci své profese, tak tam máme neuvěřitelné množství 3D tiskařů, pilotů a sportovců, ale i takových jako, že bych, netypických koníčků. A ti lidi jsou navíklí z toho oboru se vzdělávat neustále. Takže my máme ten mechanismus zařízený tak, že ti lidé to dělají sami. Na druhou stranu nás do toho tlačí i třeba zákazníci. To znamená, v rámci poslední kapitoly Microsoft, tak Elinx byť se chceme vyhnout nějakému vendor locku, tak ale budeme vzdělávat nuceně v rámci Microsoftových kompetencí, protože prostě potřebujeme zachovat minimálně nějaké nastavení. A jinak je to součástí těch hodnotících pohovorů a těch KPI. My se těch lidí ptáme, kam se chce posunout v rámci profese, co si chce osvojit, jestli potřebuje nový framework se naučit, jestli potřebuje nějakou konkrétní technologii. Dost často to vzdělání souvisí potom i s nákupem nějaké nové licence, aby si ty nástroje mohly osahat. A děláme proto roční plán. A ti lidé si to většinou řeknou sami. A pokud to souvisí s tou vizí, kterou my máme, kam chceme jednotlivou divizi posunout, tak jim v tom nebráníme. Tak to probíhá u nás v Linksu.
zaujali ti piloti u vás? To by to teďka na team buildingu normálně jeden přiletěl a fakt jsme se proletěli nad Jeseníkama. Byl jsem na špatném team buildingu asi. Honzo, jak v ERE systému tohle řešíš? Takhle, rozdělím to do nějakých třech podborů. První, řekněme ty technické skilly, to je primárně u toho nákupu. Produkťáci u nás asi určeny jsou, řekněme, nejsou to programátoři nebo nejdou do takové jako hloubky, tak jak v Elinxu Martina, ale obecně musí udržovat nějakou technickou povědomí o těch produktech, technologiích, které prodávají. Takže samozřejmě nějak se tam vyvíjí, takže liší se to od lidí, co dělají tiskárny, tak tam to je takový obor jako neúplně jako sexy, že by se tam něco super měnilo, ale prostě pak jsou tady primárně server storage, případně dneska computing, spojení s Copilotem Plus, to jsou určitě věci, které se nějak vyvíjí a tam ten produkták musí si udržet nějaký jako skill technický. Druhý jsou, řekněme, soft skills, nějaké obchodní dovednosti a tak dále. Tady já nejsem zastáncem prostě takových těch, jo, teď tady máme budget, prostě tak pojďme utratit, uděláme dvě školení za raketu a další rok klid, jo. Tak to mi přijde trošku jako vyhazování peněz, to znamená, my se snažíme vedečku a teď finišujeme teda přípravu nějakého dlouhodobého studijního cyklu, který z okolností příští týden už jako začíná, respektive začíná nějakýma pilotníma hodinama. To znamená v podstatě dlouhodobý plán přes nějaké role, obchodník, junior, obchodník, senior, key account manager, nákup, dlouhodobý trénink, máme to, myslím, rozpracované na nějaký rok a půl, to znamená spíše chceme jít cestou, řekněme, kratších cyklů, ale intenzivněji, jo, pro představu prostě 2-3 hodiny opakování, vštěpování těch dovedností. Takže to je, co se týče soft skills. Třetí bod, který bohužel teda si myslím, že nemáme moc zmáklý, tak je nějaký jako best practice sharing jako v rámci firmy. Jo. Prostě máme tady obrovské množství jako si myslím super schopných lidí, kteří by měli co říct, ale úplně to jako interně zatím neposouváme. Respektive posouváme to někde, ale vzhledem k tomu, kolik vedečku je lidí, tak si myslím, že by to mělo být, mohlo být četnější. A teď je samozřejmě otázka, proč to nejde, jestli to je kvůli času. A proč to nejde? Na to jsem se chtěl zeptat. No, jasně, Martin. Hele, nevím teda, jako. Takhle samozřejmě, když teď nad tím přemýšlím, tak si říkám, proč to nejde, ale realita je pak jiná, jo. Není tady asi, nechci říct vůle by asi byla, jo, ale ono to bude znít trošku jako klišé, že jo, jako prostě toho standardního workloadu máme všichni tolik, že jako najít tam ještě další nějaký on top, ale jasně, jako ve výsledku jako je to možná jenom fráze, protože že to, co nainvestuje do toho vzdělání, by se tím mělo dříve nebo později vrátit. Takže hele, píšu si bod a otevřu to hned příště. Já myslím, že to je jako dobrý point na Radku, protože vy máte také jako spoustu lidí, co já jsem byl naposledy na DFMG v Praze, tak vím, že v obědové pauze, že tam bylo nějaké jako interní školení, že někdo od vás jako prezentoval x mladým lidem, nějakou jako best practice. Tak řešíte to u vás takhle? My toho máme asi jako hodně v tomhletom. Musím říct, že třeba loňský rok jsme měli vyhlášený vyloženě jako rok vzděláváním. Byl to jeden z hlavních benefitů, které jsme jako chtěli lidem dát. Ale docela jsme si myslím z toho dokázali jako vytáhnout nějakou jako substanci toho, co pro nás dává smysl. Tak my máme jako interní akademii, to je soubor nějakých jako 5 základních tréninků, které máme postupně, když jako člověk u nás nastoupí pro každého ve firmě, jako nevím, základní jako systém jako prezentování, jo, protože i specialista se dostane jako ke klientovi a musí umět ty základní věci a podobné. Pak má z mého úhlu pohledu přednost management a tam se jedná většinou jako odborníky ve svém jako oboru tématu, ale tam jako tlačíme hlavně z hlediska jako leadershipu, vedení lidí, jo, protože to jsou lidi, kteří v 99% u nás jako vyrostli a vlastně vyrostli jako na znalosti toho, co jako umí, ale učí se vést lidi postupně. Takže tam čerpám buď jako externě, nebo ne buď. Tam jdeme hlavně jako externí cestou přes leadership. Pak máme jako týmové vzdělávání, to znamená, kde vlastně každý ten tým má nějaký svůj
budget nebo používá jako odborníka z druhého týmu, jako interního člověka, aby posouval lidi, nevím, pro příklad třeba v contentu oddělení, které se zabývá jako obsahem, tak přijde performance specialista, který jim ukazuje cílení, které oni využijou třeba v rámci jako své práce, jo? Nebo jsme měli základní pravidla práce v grafice pro content specialisty a podobně. A pak je individuální tréninky, tam jsme měli jako talent management, ten jako musím říct, že naši lidi jsou na to hrozně jako nároční, jako za mě toto očekávání splnilo, nevím, jestli si to myslí každý člověk jako u nás v agentuře. Z druhé strany letos jsme měli docela tvrdé souboje, co se týká schvalování rozpočtu, takže jsme talent management škrtli, protože do rozpočtu se nám prostě nevejde, ale spíš to vidíme tak, že na základě hodnocení vlastně pracujeme s vybranými lidmi a víme z každého oddělení, jako kdo má nějaký potenciál a toho posouváme víc do tréninku, když třeba zbyde místo nebo podobně. To, co jsme se nám, si myslím, hodně povedlo, je právě to interní školení, kde my v tuhle chvíli jsme schopni provést 25 druhů jako různých jako tréninků a jsme je schopni udělat jak interně, nebo je navenek prodat. A my jsme totiž loni šli do tréninkové akademie, kdy jsme vlastně vyškolili 25 lidí a na to, aby ty tréninky mohli dělat a oni vlastně i během té tréninkové akademie si ten trénink přímo jako připravili. Takže teďka už třeba školení LinkedInu nebo ambasadoringu nebo prezentační dovedností nebo zprávy sociálních sítí a dalších věcí jako prodáváme i klientům. Ne, že bychom to nedělali předtím, ale teď už jako fakt jsou na to lidi, kteří jsou jako takzvaně guru toho tématu a dokážou s tím jako pracovat. Takže si myslím, že tohle jsme jako docela rozjeli. Úplně upřímně samozřejmě narážíme na čas, ale snažíme se to tlačit přes management a fakt u nás je to o tom, že tak, jak říkám, jo, já ve Zlíně nenaberu mediora, já si ho musím vychovat. Takže já vlastně jako nemám jinou cestu, než se ty lidi jako vzdělávat, posouvat a učit je nejenom prací, ale nějakým jako vzdělávacím jako programem. A musím říct, jako samozřejmě dovedu si představit vylepšit ho o milion věcí, ale i tak nic se mi to líbí. Jako jestli bych nás za něco pochválila. Co je medior? To jsem slyšel poprvé v životě. A junior, medior, senior. Ten uprostřed. Mezi junior a medior. Senior. Medior je za mě člověk, který je relativně samostatně schopen odpracovávat tu svoji práci, ale třeba pro složitější projekty potřebuje konzultaci. Nicméně na nějakou jako nevelkou jako složitost projektu ho můžeš nechat fungovat úplně samostatného. Zajímavý. I dneska jsem se rozdělil, co mluvil. Perfektně. Super. Posuneme se k dalšímu tématu a to navrhoval asi Martine ty a to je nějaké jako procesní řízení a umělá inteligence. Jak tohle řešíte u vás v Enixu? A tak my jsme si vyvinuli nástroj, který umí propočítat optimální trasu napříč projekty a ono je když těch projektů není žádný, nebo je jich málo, tak ho vlastně nepotřebuješ. Ale tím, jak se nám rozjíždí tři produktové streamy, jedna službová, roste množství zákazníků a s tím spojené množství rozpracovaných zakázek a mraky interních úkolů, tak s tím roste náročnost na administrativu. A upřímně udržet to v mailu, v Teamsech, v Excelu, jde to. Ale nechceš to. Protože pak neděláš a netrávíš čas ničím jiným, než hledáním, kde je co uloženo, kde kdo co zadal, jestli odpověděl. Prostě se nám v poslední době rozmnožilo množství otázek typu, kdo na tom dělá, kdy to bude hotovo, proč na to čekám a tak dále a tak dále. Já už jsem říkala dost, tak my tady vyvíjíme nástroj, který nám může všechny tyhle otázky odpovědět, odbourá všechnu tady tuhle administrativu spojenou s dohledáváním a stanoví a sestaví nám nejlepší plán. Takže my vlastně v daný okamžik víme, co je to nejdůležitější, na čem máme dělat. Centralizuje to všechny informace na jednom místě, takže každý se může podívat, kdo na čem dělá, ale je to, řekl bych, kulturní šok.
Takže s tím nakládáme teďka velmi opatrně, protože najednou jde na všechno vidět a na všechny vidět. A to ne všem je úplně. Takže vám vlastně vám jako procesy a task management ve firmě řídí umělá inteligence? No tak to úplně není. Ten vstup tam vždycky musí zadat člověk, ale člověk už neřeší ten plán, to sestavování plánu. Takže si to vlastně představ jako navigaci v autě. Taky nejezdíš podle autoatlasu, ale očekáváš, že ti navigace spočítá trasu. Ale ten bod A, kam chceš dojet, tam musíš zadat sám. Takže takhle to funguje velmi podobně jako ta navigace v autě. Problém je ten, že ti lidé na to nejsou zvyklí. Nejsou zvyklí na to, že by jim robot říkal, teď je nejlepší pracovat na tomhle. Ale postupně si na to zvykají. Musí. Nejtěžší na tom ale je. Nejtěžší na tom totiž je, takhle. On Ellings dlouhou dobu fungoval velmi intuitivně, to znamená, fungoval, ale nikde to nebylo popsáno, nikde to nebylo napsáno. Když jsem tam přišel já, tak mě vlastně 9 měsíců trvalo zorientovat se v tom, kde co je v jakém stavu, kdo je za co zodpovědný. A to nechceš absolvovat znova a už vůbec nechceš tady do tohohle přivést kolegy, kteří by měli absolvovat to též. Takže ono i pro ty nováčky, pokud chceš, aby se zorientoval rychle ten člověk, tak když mu to centralizuješ a řekneš mu, hele, tohle je tvoje hřiště, na tomhle se pohybuješ, odsud čerpáš data, tady vykazuješ, tady komunikuješ s kolegy, tak ten onboarding pro něho je mnohem snažší. No a nemluví o tom, že je to sexy, protože je to AI. A kde všude to jde použít? Teda vy jste jako IT vývojářská firma, tak se jako představit, že to jde, ale kde všude vlastně ten nástroj jde použít? Všude, kde jsi schopný popsat proces. Kde jsi schopný popsat, co se má stát, kdy to má být hotovo a kdo se na to má podílet. Čili je to kombinace vždycky toho, co se má stát, termínu a lidského zdroje, který to má vykonat. A ideálně tam, kde se ty procesy opakují, tak tam to slouží nejlépe. Protože to funguje nejrychleji. Určitě bych to necpal do výroby a podobně. Ale všude, kde je nějaká lidská činnost, tak ano. Rozumím. Jak vlastně AI-ko využíváte, Radko, třeba vy? Nebo já chápu, že asi jako v agentuře to bylo to první, kde se to využilo, ne? Asi úhel pohledu. Jako já na AI koukám ze dvou pohledů. Jeden je nějaký interní pro zefektivnění jako času, procesů, lidí, ušetření, prostě kapacit. A pořád si myslím, že máme jako obr prostor to vylepšit, ale hodně s tím pracujem. Tady vnímám to, že vlastně využíváme nějaké jako AIové nástroje v každém oddělení jako typické pro to oddělení, jo? Protože to, co potřebuje produkce, je trochu odlišné od toho, co potřebuje grafika nebo co použije jako account, ale to k dispozici máme. Pak máme to procesní, co říkal Martin, my taky pracujeme s nějakým projektovým nástrojem a AI tam máme zakoupenou a je to jako skvělá věc, vlastně je schopna ti vyjet jakýkoliv požadavek, jo? Nevíš, jak podepsat smlouvy, ask AI a ona ti jako odpoví. Nevíš, jak máš zadat task do ClickUpu, to je ten program, který my teda používáme na projektové řízení a ona ti jako vyjede ten seznam toho, je schopna vlastně accountovi ze zadání od klienta udělat jako tasky, které rozděluje do jednotlivých týmů a udělat i její jako prioritizaci. Takže jako interně si myslím, že na tom pracujeme dneska vlastně kolega na takovém ranním kolu, který máme jednou ze 14 dní pro všechny lidi, tak ukazujeme jako takové ty hacky, které se dají jako použít a nejvíc jako ušetřit čas. Takže jako za mě v tom interním použitím jako máme ještě prostor, ale jedem, snažíme se. Tam, kde vidím pro nás jako já jako velkou výzvu a chtěla bych se tam dostat a máme zatím jenom nějaký jako výhled, je využít AI jako škálovatelný produkt k prodání jako klientovi. A taky máme nějaké alternativy, ale určitě se nám ho ještě nepodařilo dodělat a využít tak, jako že bychom ho fakt jako prodávali, protože si myslím, že je jako hodně hudba budoucnosti a vím, že třeba některé agentury na to už něco jako mají a je to jako velmi jako zajímavá záležitost, která by měla být pro nás takovým jako zajímavým, jak to říct, projektem pro rok 2024. Jako AI pro interní použití považuji jako nezbytnost,
pokud chceme správně pracovat s kapacitama a jako fakt mít prostor, jako trochu ušetřit času lidem a odbourat jako chybovost v těch procesech, tak, nebo lidskou i chybovost mnohdy, ale jako takovou tu výhodu, co bychom chtěli získat, je fakt využití AI pro jako škálovatelného produktu pro klienta. A pod tím si mám představit, v podstatě třeba nějaká entry level služba jako z DFMG bude kompletně tvořena jako AI, nebo co si pod tím mám představit jako produkt? Třeba jeden z typů, který určitě je jako zajímavý, je tvorba obsahu na sítě. Kdy AI ho dokáže vytvořit vlastně kompletně. Jo, takže entry level bude prostě AI, nějaká jako služba, vaše interní nějaká jako modifikace nějakých jako nástrojů a jako třeba medium level jako už dražší třeba bude, že tam bude jako na to dohlížet člověk a ultra drahej jako setup nebo ultra jako prémiovej obsah bude dělat úplně člověk. No, já si myslím, já bych to asi jako viděla jinak. Já bych viděla, ultra drahej je strategický dohled jako senior člověka v kombinaci s AI. Jo, rozumím. OK. Chápu. To je krásný cíl. A jak vlastně, jak používáš, Honzo, ty v RDčku AI? Nebo tví lidi? Já? Nebo mý lidi? Myslím si, že kde v nějaké formě, a není to rozhodně plošně, tady možná jsme asi jako lehce pozadu proti kolegům, AI, teda kopilo, takže asi nejvíc nasazeného máme, tak je nějaká osobní produktivita, ale z mého pohledu to je takové jako, já nevím, 2% toho, co ti AI jako umožňuje, že prostě, ne, jako, nebo tam, kde to vidím. Jo. To znamená, na čem, ale jako už máme nějaké, já nevím, piloty, ale jako nic nasazeného jako do nějakého plnohodnotného provozu. Jo, je tady obrovské množství témat. Jo. Vem si, že třeba logistika, sklad, zaskladňování prostě do různých sektorů, to jsou data, nad kterými dneska běží nějaký algoritmus, ale ten algoritmus je jako hloupý. Jako v uvozovkách hloupý. Ale prostě snažíme se ho vylepšit. Přesně. A tohle jsou jakoby ty příležitosti, kde zatím to nasazené není, ale kde rozhodně jako AI má prostor. Jo. Z našeho pohledu například a zase nasazené do provozu to nemáme v tuto chvíli, ale je to věc, která se nějak jako testuje v nějakých různých formách, je ten frontend. Jo. Dneska zákazníci přijdou a řeknou, že chcou prostě těchto 20 notebooků s takovými parametry, je tam teď 40 různých parametrů, nějaký procesor, váha, něco. Teď samozřejmě v vozovkách postaru nebo klasicky na to někdo musí kouknout a teď jako ideálně to naklikat do nějakého navigátoru, jako jo, tak tohle tomu odpovídá, dá tomu nějaký v uvozovkách rozum, chci tam nabídnout tuhle značku, nebo vím, že tenhle partner většinou prodává tuhle značku, protože má partnerství té dané značky, tak mu nabídnu prostě produkt té značky. Tohle všechno je rozhodně věc, kde AI se dá nasadit, dá se zajímavě vytěžit a v podstatě zefektivně celý ten proces. Samozřejmě pak se nebavíme o tom, my v RDčku na základě těch prodejů máme obrovské množství dat. Dneska s nima nějak pracujeme, ale nějaké forecastování, nějaké predikce, nějaké obnovy těch hardwareů, které se tam v minulosti prodali, tak tohle je rozhodně obrovská příležitost, kterou zatím teda nevytěžujeme, ale doufám, že brzy budeme. Doufám, že nám tady kolegové z Elinxu pomůžou s vývojem a něco vymyslíme společně. Ale tak já vím, že třeba skladníci, že jo, chodí u nás, vlastně vyjede objednávka a už jim to jako počítač přímo říká, kud má chodit, kde je jako ta nejefektivnější trasa a tak dále. Takže vlastně si jako asi zpracujeme. A pak vlastně jenom když řeknu jako dva lidi za IDčko, co vím, takže si s tím hrajou, tak první je jako Honza Urbánek, který si tam hraje nějakým jako Power Automator a s těma Microsoftíma nástrojema. A pak je Lucka Adámková, že jo, která vlastně za nás asi využívá úplně nejvíc to AI a hraje si s tím. On se na to má nějaké certifikace. Jo, rozhodně. Jo, tohle jsou lidi, kteří v podstatě, my máme nějaký interní tým, řekněme inovační, který je tím nositelem té pochodně, jakoby, jako toho světla, nějakých jako tady těchhle světlých zítřků. Jo. Jako, co já třeba vnímám jako zase takovou je nějaký nástroj, a teď je jedno, jestli to je AI, ale je prostě nějaký nástroj. Že? A na začátku prostě s tím nástrojem každý se musí naučit pracovat. A prostě to naučit,
nebo ovládat to, řekněme, nasetovat to tak, aby mu to vyvolalo nějaká investice času. Mm-hmm. Samozřejmě ve výsledku ten nástroj nasazuješ, protože to má mít nějakou jako efektivitu. A prostě často se stává, že ti lidi prostě nevidí nebo nejsou schopni se nastavit do toho, nebo s čím bojujeme občas, je, že se nejsou schopni nastavit do toho modu, OK, teď tady prostě dám x hodin nějaké proškolení na ten nástroj, něco, ale když to budu umět, tak mi to pak zefektivní 2 hodiny nějakého adminu denně na 10 minut, takže návratnost investice časové je týden třeba, jo. Takže tohle je třeba taky věc, kterou, jo, Martin mi tam, nebo jak Martin zmiňoval, tak třeba jakoby nasazujete, řekněme, celý ten procesní, jakoby to procesní řízení vedené nad AI, to je ve výsledku asi podobný, že jo. Je to nástroj, který ve výsledku to celé zefektivní, ale na začátku ti lidi se s tím musí naučit a samozřejmě asi jsem pochopil, že tam je nějaká určitá bariéra. To je prostě to stejné, s čím se potkáváme my. Ti lidi prostě v vozovkách to dělají nějakým způsobem. Nevím, jestli to seklo jenom u mě, nebo... Jo, seklo se mi to? Signál? Ne, slyším. Ne. Slyšíme, OK. No, každopádně myšlenka, nebo to, co jsem chtěl říct, je, že tady jedna věc je mít ten nástroj, nebo přijít s tím nástrojem, druhá věc je umět jako v vozovkách do těch týmů jako dostat. Tak se zasekl asi Matěj jenom, ne? Matěj, my se slyšíme asi, ne? OK. Jo, já slyším dobře. No. Jo, tak OK, tak to bylo u mě. Hey, dobrý, okay. Matěj, my to zvládneme bez tebe. Pojď. Ne, Honzo, to je to pravda, ale to není jenom s implementací jakéhokoliv nástroje. Prostě investice, kde nevidím, co by mě to na konci mělo přinést, tak do toho se ti prostě nechce. Takže proto já tak bazíruju na tom, abych obhajoval ten cíl, co nám to má přinést, co to ale přinese tomu jednotlivci, tomu konkrétnímu člověku, co tu investici udělá, protože jinak ho nenakoupím a mám 70% pravděpodobnost, že selžu. Jo. Okay. Super. Já vám teda všem moc děkuju, že jste se účastnili tady našeho jako pilotního vysílání. Díky moc divákům a v příštím kvartálu se snad uvidíme znova. Tak jo, moc krát všem díky. Díky. Mějte se hezký den.